Přestože si Tomáš Chorý připsal bod za golovou asistenci, ten zápas končí vyloženě zklamaný. Ten důvod je asi jasný. Tak určitě. Ztratili jsme na domácí půdě dva body, což by se stávat nemělo. A ten zápas jsme měli ve svých rukách a nedotáhli jsme to. Zhruba od 20. minuty jste hráli opravdu dobře, vypracovali jste si spoustu střeleckých příležitostí, dali jste gól, pak se ale něco stalo. Těžko říct, zase, já nevím, zase to je taková akce, neakce, balon po lajně, až k lajně vlastně a z jednoho centru vlastně, já si myslím, že to bylo snad jediné ohrožení branky, nebo možná v prvním poločase ještě měli jednu šanci a vlastně ve druhém poločase druhá šance, kdy prostě balon z lajny a my prostě zase dostaneme gól, ano, jako, a ještě jsme tam měli šance na to, aby jsme na to odpověděli, ale dneska to štěstí nestalo na naší straně. Jak složité je to psychicky, už to máte v hlavách, že prostě i když zápas máte dobře rozehraný, tak se prostě vždycky něco přihodí. Je to možný, ale myslím si, že teďka jsme odehráli velmi dobrý utkání, ale já bych to teda zhodnotil takhle, že radši budu hrát fotbal, na který se nedá koukat dobu sbírat body, než tady dominovat a mít 30 střel na bránu a vlastně trefovat tyčky a aby nám to lítalo kolem, takže asi takhle. No. Jednu tyčku jste trefil i vy, to byla situace intuitivní ve skluzu, anebo jste věděl o tom prostoru na zadní tyči? No, věděl jsem o tom prostoru na zadní tyči, chtěl jsem to tam spát, chtěl jsem to dávat po zemi, jenom aby toto, abych to dával jenom na zadní a bohužel se to zase odrazilo před bránu a vlastně tam byla ještě druhá situace buchy. Už jsem si myslel, že asi je to aspoň doklopně, že se odrazí ke mně a se to odrazilo směrem k druhovému praporku, takže si myslím, že dneska velká dávka, si myslím, smůly pro nás, ale takový fotbal. Hrál jste pod Damoklovým mečem hrozby čtvrté žluté karty, a kolik to ovlivnilo váš výkon? No, tak nějak jsem na to nemyslel, došel jsem, chodil naplno, jak je mě zvykem, takže myslím, že to můj výkon neovlivnilo, ale ty tři body, to je prostě velká bída tohle.